Krásný dobrý den, milí diváci, vítáme vás u třetího vysílání islandské televize. Právě jsme objevili neskutečně nebezpečné a hororové místo, kde by snad každý režisér mohl chtít natočit svůj horor. První nejvíce hororová věc, na kterou jsme zatím narazili, jsou tihleti ptáci, kteří jsou schopni na vás zaútočit a pěkně vás pobodat. A já už jsem z nich celkem dost posranej, ale Elena se rozhodla, že se jich bát nebude. Takže my jdeme vstříc těmto budovám, protože je chceme zkoumat. Držte nám, milí diváci, palce. Tady to vypadá, že nějaký pták na nás útočí!